večer, dámy a pánové. Jsem velmi rád, že vás mohu přivítat u dalšího pokračování soutěžní hry Chcete být milionářem. Telefonní číslo 906 500 900 je to jediné, které vám může vstup do naší hry umožnit. Chcete být milionářem, tak neváhejte a zavolejte. V minulém dílu jsme měli možnost se seznámit s panem Ladislavem Vyhnánkem z Moravské Huzové, který tak učinil, dostal se do finále a než byl přerušen závěrečným signálem, získal částku 80 000 korun a využil přitom všechny tři nápovědy. Předpokládám, že se na dnešní večer zodpovědně připravil, protože se bude muset spolehnout pouze sám na sebe, pokračuje otázkou devátou, která má hodnotu 160 000 korun a může mu otevřít cestu k částkám daleko závratnějším. Dobrý večer i vám, pane Vyhnánku. Dobrý večer. Jak se dnes večer cítíte? Myslíte si, že na to máte, že se stanete milionářem? Doufám, že na to mám, ale lepší je držet se při zemi, abych se pak nestrapnil. Takže jaký je finanční cíl pro dnešní večer? Tak takový rozumný by mohl být těch 320 tisíc, ale... Ten druhý záchytný bod. Ano, to je... To je jistě pravda, každopádně pokud byste se na tuhle otázku dostal, pak můžete riskovat i na otázce další, která má hodnotu 640 tisíc a nemusíte se bát, že o něco přijdete. Uvidíme, jak se vám bude dařit. Já jen ještě pro forma připomenu, že jste svobodný, jste studentem právnické fakulty, mezi vaše zájmy patří sport, především fotbal a máte rád také cestování. Za tu částku, kterou byste u nás vyhrál, byste se rád vydal na cestu kolem světa. A v publiku je váš kamarád Pepa, kterého zdravím, dobrý večer, který vám jistě bude držet palce. A teď mám pocit, že nám nic nebrání, abychom se podívali na vaši dnešní první otázku, ale ve hře otázku devátou za 160 000 korun. Jdeme na to. Řecká bohyně Deméter byla bohyní pomsty, krásy, úrody nebo podsvětí. Deméter. Tady tahle otázka, to je celkem z oboru, který mě zajímá. A ano. Tady pokusím se vydedukovat, která odpověď mohla být ta správná. Takže bohyní krásy byla Afrodité, bohem podsvětí byl tuším Hades. Bůh pomsty, to je jeden z těch, na kterého si asi nespomenu. Jedině, že by to byl společně s válkou Ares, ale myslím si, že bohyně Deméter byla bohyní úrody, to by vypadalo logicky a navíc mi něco v paměti říká, že je to pravda. Jsem četl od Eduarda Petišky ty staré řecké báje a pověsti a něco takového tam zřejmě bylo, takže... No, tak jestliže vám to něco napovídá, tak to možná bude pravda. Každopádně to se dozvíme po označení té odpovědi toho vašeho typu. Chcete tedy možnost C, úrody? Ano, dáme za C. Tak dejme možnost C. V Arkádii byla dokonce černá Deméter, zobrazovaná s koňskou hlavou. Každopádně, Ladislave, ta možnost C, ta vaše volba, je správná. Máte 160 000 korun. Čtení řeckých bájí a pověstí vás přiblížilo k tomu vašemu vysněnému druhému záchytnému bodu, ke kterému je přiřazená částka 320 000 korun. Podívejme se na tuhle otázku. Historický název zemí podél východního pobřeží Středozemního moře je Levanta, Habeš, Cisleitánie, Slavonie. Co myslíte? Podél východního pobřeží Středozemního moře. Takže můžeme začít uvažovat nahlas. Habeš to nebude, to je historický název pro Etiopii. Takže zbývají tři. Tak oběma dvěma záchytným bodům je teď zhruba stejně daleko. To znamená jedna odpověď. Takže... Co ta Levanta? Říká vám to něco? No, právě, že to je název, který moc neříká. Cisleitánie, to by
zřejmě měl mít co dočinění s Římem a s latinskými pahorky nebo s těmi latinskými územími v bývalém Římě. A myslíte? Snad. Ale a Slavonie? A Slavonie, to by snad mělo mít něco společného ze Slovany. A právě ti Slované se mi celkem řadí na to východní pobřeží Středozemního moře, ale... Takže budu rozhodný a dáme za D Slavonie. Dáte za D Slavonie? Ano. Jestli jsem původně nechtěl riskovat, ale... Ta se vám líbí? Ta se mi líbí. Uvidíme, jestli se mi bude líbit za pár vteřin. Víte, že můžete spadnout na 10 000 korun? Vím, teď jsem právě s tím vnitřně bojoval, ale dáme za D Slavonie. Nechcete si nechat 160 000? Rád bych, ale 320 je 320. To samozřejmě. Dám za D Slavonie. Za D Slavonie? Ano. Poslední slovo Ladislava, dobře jste si to rozmyslel? Ano. No tak dejme za D Slavonie. Ten historický název zemí podél středozemního nebo východního pobřeží Středozemního moře pochází z francouzštiny. Znamená východ. Jeho užívání je spojeno s obchodními plavbami a vznikem obchodu s městy v Libanonu. A ta správná možnost není ani B, kterou jste vyloučil, tedy Habeš, ani C, Cisleitánie, kterou jste také správně vyloučil. Ale není to ani možnost D, správná možnost je A, Levanta. Bohužel, Ladislave, tak teď není ani 160 tisíc, je pouze 10 tisíc korun. Nedá se nic dělat, vy jste prokázal odvahu, ale my tady máme rádi hráčského ducha, já si myslím, že ta vaše odvaha si zaslouží potlesk. 10 tisíc korun. Dovište hlavu, vedli jste si dobře, hodně štěstí, mějte se, nashledanou. Tak a je to tady. Přišla řada na 10 nových soutěžících, kteří by se rádi dostali ke slovu. Ještě předtím mi ale dovolte, abych vám je představil. Lubomír Černíček, Štítná nad Vlází. Emil Petráš, Břeclav. Jan Kaštan, Velké Losiny. František Hás, Praha. Vladimír Bajer, Skalice. Zdeněk Vít, Kacanovi. Pavel Rozproj, Nový Jičín. Jiřina Cestrová, Ústí nad Labem, Jaroslav Mlejnek, Tábor a Antonín Vyšehradský, Kraslice. Soutěžící tady známe a tak je tady první rozstřel, jehož vítěz bude mít možnost promluvit do vývoje dnešního večera. Úkol zní. Seřaďte hlavní ostrovy, na nich leží Japonsko, podle rozlohy od nejmenšího po největší. Za A Kyushu, za B Honshu, za C Shikoku, za D Hokkaido. Tady je správný výsledek. Shikoku, Kyushu, Hokkaido a Honshu. Odpověděl správně, jak se zdá, nikomu se nepodařilo vyřešit tento rozstřelový úkol. Pro tento případ máme tedy připravený jiný úkol a podívejme se na jeho zadání. Správným seřazením těchto slabik vytvořte název ostrovního státu. Za A Le, za B Di, za C Vi, za D Ma. Takhle by to mělo vypadat. Pochopitelně Ma, Le, Di, Vi. Kdo odpověděl tentokrát správně? Všichni. A nejrychlejší čas měl Jan Kaštan, 3:34.
Vítězem prvního rozstřelu se stal pan Jan Kaštan z Velkých Losin. Dobrý večer. Dobrý večer. Vy máte krásné jméno, to je téměř nomen omen. Jan Kaštan, lesní inženýr. To se mi moc líbí. Vy máte jednoho syna, mezi vaše zájmy patří sport, hudba, příroda, výhru byste věnoval na bydlení a v publiku sedí váš bratr Václav, kterého zdravím. Dobrý večer. Václave. Myslíte si, že váš bratr má dnes příznivé šance na výhru? Nedokážu to odhadnout. Nedokážete to odhadnout. Každopádně se to rozvíjíme za chvíli, uvidíme, jak se bude prokousávat těmi otázkami a zdali mu bude štěstěna nakloněná. Já jen pro forma doplním, že vás čeká 15 otázek, můžete vyhrát až 10 milionů korun. K dispozici máte dva záchytné body, otázku pátou za 10 tisíc, otázku desátou za 320 tisíc, všechny tři nápovědy 50 na 50, přítele na telefonu a nápovědu publika zde v sále. Svou hru můžete kdykoliv přerušit a získanou částku si ponechat, pokud jste ještě definitivně neoznačil odpověď na následující otázku. Všechno jasné? Ano. Tak pojďme na to, je tady první otázka za 1000 korun. Ten, kdo má oproti průměru ostatních schopnost něco jemněji vnímat, vystihnout nebo rozlišit, má proto pocit, citát, citometr, cit. Myslím, že má proto cit za D. Dejme D. Je to jasné, máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000. Zvolí-li někdo nejvhodnější postup, řekneme o něm, že to vzal za správný. Začátek, prostředek, konec nebo kraj? Že to vzal za správný, ta odpověď C, konec. Za správný konec. Chvíli jste váhal, ale pak jste se rozhodl pro možnost C, dejme možnost C. Říká se pochopitelně vzít něco za správný konec. Máte 2000 korun. Třetí otázka za 3000. Ve filmové komedii Dívka na koštěti schání Saxana kouzelný odvar z babského rtu, nosu, ucha, nechtu. Ten film jsem viděl několikrát, takže myslím, že to je z babského ucha za C. Dejme C. I tentokrát máte pravdu a 3000. Čtvrtá otázka za 5000 korun. Okrouhlý stan asijských kočovníků se nazývá chunta, jura, jurta, juta. Myslím, že to je odpověď C, jurta. Opět C, dejme tedy tuhle možnost. I tentokrát máte pravdu a 5000 korun. Pátá otázka, první záchytný bod v hodnotě 10 tisíc. Která z následujících balad nepatří do Bezručovy sbírky Slezské písně z roku 1909? Marička Magdónova, Leonidas, Kantor Halfar, Záhořovo lože. Která z následujících balad nepatří do Bezručovy sbírky Slezské písně? Mám svůj typ, ale požádal bych nápověd diváku. Dobrá, samozřejmě tuhle možnost máte. Poprosíme tedy publikum. Já zopakuji otázku. Která z následujících balad nepatří do Bezručovy sbírky Slezské písně z roku 1909? Za A. Marička Magdónova. Za B. Leonidas. Za C. Kantor Halfar. Za D. Záhořovo lože. Hlasujte prosím teď. ...48% publika si myslí, že by to měla být možnost B, ale nemalá část publika se domnívá, že by to měla být možnost D. Takže publikum váhá mezi možností Leonidas nebo Záhořovo lože.
Jaký byl ten váš vnitřní typ? No taky ten B typ. Leonidas. Mhm. Budete souhlasit s publikem? Budu souhlasit, zkusím. Ještě máte dvě nápovědy. Ale můžete si je pochopitelně ušetřit, to já říkám jen tak, abyste věděl, jaké máte možnosti. Budete tedy souhlasit, nebo se rozhodnete pro nějakou ještě z těch dvou nápověd, 50 na 50, nebo přítel na telefonu? Zkusím souhlasit za B. Poslední slovo? Ano. Tak dejme možnost B, Leonidas. No. Huhu. Něco vám řeknu. Marička Magdónová. Kantor Halfar. A Leonidas patří mezi nejznámější balady ze sbírky Slezské písně Petra Bezruče. Záhořovo lože je balada Skytice Karla Jaromíra Erbena, pane Kaštane. 48% publika se mýlilo. Tak to vidíte. A s ním jste se zmýlil i vy. Je to škoda, nedá se nic dělat. Nezískal jste nic, každopádně jste zažil ten pocit z horkého křesla. Já se s vámi rozloučím, dáme prostor někomu jinému. Díky, mějte se krásně. Odchodem pana Kaštana se zvyšují šance na úspěch pro zbylé soutěžící, kteří neměli štěstí v prvním rozstřelu. Teď mají možnost si vylepšit reputaci. Je tu druhý rozstřel. Seřaďte vzestupně hodnoty kapacity kondenzátoru. Za A mikrofarad, za B pikofarad, za C milifarad, za D nanofarad. Vše tu správný výsledek. Pikofarad, nanofarad, mikrofarad a milifarad. Kdo odpověděl správně? Pouze dva. A rychlejší byl Antonín Vyšehradský. Druhý finalista dnešního večera je pan Antonín Vyšehradský z Kraslic. Dobrý večer i vám. Dobrý večer. Vy jste vystřídal vašeho předchůdce pana Kaštana po tom poměrně rychlém neúspěchu. Následoval váš hbitý rozstřel. 2.56, to je úžasný čas. Já doufám, že s námi vydržíte déle než váš předchůdce. Víme o vás, že máte dvě děti, pracujete jako technik požární ochrany, říkám to správně. Říkáte to dobře. Mezi vaše zájmy patří hudba, kterou vykonáváte aktivně, protože se věnujete vaší trampské kapele Schwartz. Rád máte také cestování. Kde jste všude byl? Pověste nám. Byl jsem třeba v Itálii, ve Francii, v Chorvatsku, v Německu. A rád byste se podíval do Řecka, k tomu by také mohla sloužit ta dnešní výhra. A také máte rád spánek, to je hezká zábava. Ten mám rád také, někdy mi na něj bohužel nezbývá čas. A v publiku je vaše přítelkyně Alena, kterou musím pozdravit, na kterou nesmím zapomenout. Dobrý večer i vám. Chcete něco k pravidlům, nebo se podíváme rovnou na hru? Můžeme jet. Já myslím, že je všechno jasné, tak pojďme na to. První otázka ve hře, která má název Chcete být milionářem? Který druh ovoce nepadá daleko od stromu ve známém českém přísloví? Hruška, meruňka, jablko nebo švestka? Je to C-čko, jablko. Dejme za C jablko. Samozřejmě, máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000. Které z následujících slov označujících cukrovinky je zároveň i názvem pro obuv baletek? Piškoty, kokosky, věnečky, rakvičky. Možná, že to jsou někdy rakvičky, ale mělo by to být správně za A, piškoty. Za A, piškoty, dejme možnost A. Opět správná odpověď, máte 2000 korun.
Třetí otázka za 3000. Souvislé ploše osázené růžemi se říká růžárium, rozárium, růžením nebo růženec? Za B rozárium. Za B rozárium, myslíte, dejme možnost B. Opět máte naprostou pravdu a 3000 korun. Čtvrtá otázka za 5000. Jak se jmenuje společenský tanec, který obvykle tančí 4 páry? Čtveračka, čtyřka, čtverilka nebo čtverečka? Je to za C, čtverilka. Dejme možnost C. Přiblížil jste se k prvnímu záchytnému bodu, máte 5000 korun. A už je tady onen zmiňovaný první záchytný bod, pátá otázka, která zní takto. Autorem románu Městečko na dlani z roku 1944 je spisovatel a novinář Zdeněk Ančík, Eduard Bas, Jan Trda nebo Jiří Marek? Myslím, že správná odpověď je za C, Jan Trda. Dejme možnost C, Jan Trda. Zdolal jste první záchytný bod. Tak, máte 10 000 korun. Zatím to vypadá, že jste ve velké pohodě. Nebo se mýlím, jsou to mimikry? No tak zatím to pohoda je, protože pokud dostáváte otázky, na které znáte odpověď, tak to pochopitelně je jednoduchý, že jo? Horší budou potom ty další otázky, kde už teda to rozhodování bude těžší. No, k takovým se jistě dostaneme. Předpokládám, že ta 6. za 20 000 by ještě mohla být příznivá. Podívejme se na ní, uvidíme, jak vám to dál půjde. Poblíž kterého z následujících měst se nacházejí slavné pyramidy v Gíze? Ankary, Káhiry, Addis Abeby, Tunisu. Tak moje přítelkyně, která je tady dneska se mnou, Egypt navštívila, byla se podívat i v onom městě, které se jmenuje Káhira, je to možnost B. Myslíte si, že se nemýlila? Já si myslím, že určitě ne. Nebo nepřeřekla se, když vám to vyprávěla? Určitě ne, je to za B Káhira. Dejme B Káhira. Nemůže to být jinak, máte 20 000 korun. Sedmá otázka za 40 000 korun. Na kterých olympijských hrách se poprvé soutěžilo ve snowboardingu? V Salt Lake City, v Naganu, v Albertville, v Lillehammeru. No, je to tady. Jsem v problémech. Zatím pouze v jednom. Ale máte 3 nápovědy. V Naganu tam už se soutěžilo na snowboardu. Co ty zbylé 3? Albertville, tam Salt Lake City, Lillehammer. Dej mi 50 na 50. Dejme 50 na 50. Nagano nebo Albertville? Zkuste označit B, Nagano. Dejme možnost B, Nagano. Ty zimní olympijské hry se konaly v roce 1990. Poslední číslo vám řeknu až za malou chvíli, protože bych vám příliš napověděl.
Ještě jednou dobrý večer, vítejte zpět ve studiu soutěžní hry Chcete být milionářem. Mým protihráčem je i nadále pan Vyšehradský, který před malou chvílí odpovídal na otázku 7 za 40 tisíc, která zněla. Na kterých olympijských hrách se poprvé soutěžilo ve snowboardingu? Pan Vyšehradský se rozhodl využít nápovědu 50 na 50 a poté tam zůstaly dvě možnosti. Za B v Naganu a za C v Albertville. Já jsem před tou krátkou pauzou říkal, že to bylo na zimních olympijských hrách, které se konaly v roce 1990, a to poslední číslo jsem nedopověděl. Bylo to v roce 1998. Co vám to říká, pane Vyšehradský? V roce 1998 byla přece olympiáda v Nagano. No, a vy máte přece 40 tisíc. To byla správná odpověď. Máte možnost odpovídat na otázku 8 za 80 tisíc korun. V roce 1968 založili členové britské skupiny Beatles vlastní nahrávací společnost Capitol, Apple, Columbia, Parlophone. Já sice mám představu, co by to mohlo být, ale přesto abych požádal diváky, aby mi pomohli. Takže pustíme ke slovu diváky, využijeme druhou nápovědu. Já publiku zopakuji otázku. V roce 1968 založili členové britské skupiny Beatles vlastní nahrávací společnost. Za A Capitol, za B Apple, za C Columbia, za D Parlophone. Hlasujte prosím teď. Hmm. 39% si myslí, že by to měla být možnost B, Apple, ale také 31% si myslí, že Parlophone. Ten zbylý výsledek vidíte sám, 13% A, 17% C. Já jsem se domníval, že jde o společnost Apple a diváci mi to víceméně potvrdili, takže označte B, Apple. Dobrá, dejme možnost B, Apple. Vzhledem ke sporům uvnitř skupiny a jejímu rozpadu v roce 1970 vyšla pod touhle značkou pouze tři poslední alba Beatles. A tou značkou nebyl ani Parlophone, ani Capitol, ale také ne Columbia. Byla to společnost Apple. Máte pravdu. Diváci vám sice ne příliš přesvědčivě, ale přece jen potvrdili tu vaši domněnku. Máte 80 tisíc korun. Ještě vám byla poslední nápověda přítel na telefonu a teď je před vámi devátá otázka za 160 tisíc korun. Podívejme se na ní. Co měl ve znaku šlechtický rod Švamberků? Lva, orlici, labuť nebo kančí hlavu? No tak to teda opravdu nevím. Tak se asi zřejmě budete muset opět poradit, že? Já přemýšlím, který z mých přátel, kteří čekají na telefonu, by o tom něco mohl vědět. Můžeme zkusit zavolat pana Radka? Pana Radka? Není nic jednoduššího. Zavolejme panu Radkovi. Dobrý večer.
večer. Dobrý večer, Martin Price, soutěžní hra Chcete být milionářem. Mluvím s panem Radkem? Ano. Výborně, dobrý večer. Radku, zřejmě váš přítel nebo kolega, pan Antonín Vyšehradský, je dnes večer ve finále naší hry. Teď mu jde o 160 tisíc korun a čerpá právě v tuhle chvíli svou poslední nápovědu. Spoléhá tedy na vás, že mu poradíte, nebo v to doufá. Já také doufám, že se o to pokusíte. A já jen připomenu, než mu předám slovo, že na to zadání a zodpovězení máte 30 vteřin, takže neváhejte. A teď už mluví Antonín, prosím. Děkuji. Ahoj Radku, vím, že to sice není tvoje parketa, ale náhodou nevíš, co měl ve znaku šlechtický roč Vamberků? Za A lva, za B orlici, za C labuť, za D kančí hlavu. Tak to bude problém, no. Možná labuť, ale to bude problém. Fakt tady to vůbec nevím. Teď si nevědomu, vůbec. Dobře, nelám si s tím hlavu, díky. Ahoj. Ahoj. Tak přece jenom nějaký typ tam padnul. On říkal, možná labuť. No, proč by to nemohl být? Já vím, že tohle to teda opravdu není zrovna jeho obor a zvolil jsem ho jenom z toho důvodu, že je to člověk, který je hodně zcestovalý po naší vlasti a takže který možná by to někde možná ten vidět mohl. Viděl. No. Myslím, že pustíme ke slovu další soutěžíci a ukončíme hru. Vážně? Vážně. 80 tisíc, hra na jistotu? Já si myslím, že 80 tisíc není tak malá částka. To jistě ne. Zdržoval jsem už tady dost dlouho. Nás nezdržujete. Záleží na tom, kolik chcete vyhrát, nebo s čím jste ochoten se smířit. Co když váš přítel má pravdu s tou labutí? Možná, že má, ale je tady pořád ještě 3 další možnosti tady jsou, které můžou připadat do úvahy, takže skončíme hru. Poslední slovo? Poslední slovo, skončíme hru. Ukončeme tady hru na částce 80 tisíc. Já vám na tuhle částku podepíšu symbolický šek a ještě předtím, než vám ho předám, se zeptám vaší přítelkyně, paní Aleny, jestli tuší, jaká by mohla být správná odpověď na tuhle otázku. Co měl v erbu šlechtický rod Švamberků? Lva, orlici, labuť nebo kančí hlavu? Já to teda netuším, ale asi bych si tipla labuť, ale určitě bych si to netipla, kdybych seděla v tom křesle. Jasně. Pan Radek to také tvrdil, tak zkusme dát možnost C labuť a uvidíme. Já se nechci vychloubat, ale shodou okolností jako mladý student jsem prováděl na jednom jeho českém zámku, takže vím, že tahle možnost C je správně. Je to škoda, že jste to neudělal. Mně to utkvilo v paměti úplnou náhodou. Každopádně vy jste hrál na jistotu, nic jste, myslím, neskazil. Získal jste 80 tisíc korun. Já vám pochopitelně gratuluju. Lepší, než odcházet prázdnou. Tak jo, hodně štěstí. Mějte se krásně. Naschledanou. Kolo štěstěny se točí dál. Před námi je třetí rozstřel, jehož vítěz bude mít neopakovatelnou šanci usednout proti mně do finálového křesla a vydat se na cestu k milionům. Tady je zadání. Seřaďte světadíly podle abecedy. Za A Amerika, za B Austrálie, za C Afrika, za D Asie. Tady je výsledek. Afrika, Amerika, Asie a Austrálie. Kdo správně odpověděl? 3 a nejrychlejší z nich byl Jaroslav Mlejnek. 6.18. Dalším finalistou dnešního večera se stal Jaroslav Mlejnek z Tábora. Dobrý večer. Dobrý večer. Dnes to horké křeslo mění své majitele. My o vás víme, že jste ženatý, máte jednu dceru, kterou za chvíli představím, ta sedí za vámi v publiku. Mezi vaše zájmy patří rybičky. Chápu to správně, jakože akvaristika? Akvaristika. Tak, dobře. Příroda, houbaření, výhru byste věnoval na bydlení a cestování. Kam byste se rád podíval? Tak. No, zatím jenom asi po té Evropě by to stačilo. Bojím se lítat letadlem, takže
Aha, tak někde, to vás limituje. No, to se mě limituje dost. Chápu. Dobře. A teď se dostávám tedy k vaší paní Věře a dceři Radce. Dobrý večer i vám, dámy. Dobrý večer. Jistě budete manželovi a tatínkovi držet palce. Je to tak? Výborně. Myslím, že nic nebrání tomu, abychom se podívali na hru. Chcete něco k pravidlům, nebo ne, nemusíte, je to všechno jasné? Všechno je mi jasné. Tak, jdeme na to. První otázka za 1000 korun. Bicí hodiny, jejichž zvuk připomíná hlas ptáka, se nazývají hrdličky, kukačky, husičky, kachničky. Bylo by to zajímavé, kdyby z toho okýnka vykouklo něco jiného než kukačka, ale je to podle mě za B kukačky. Dejme možnost B. Je to tak, máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000. O člověku, který má potíže s vyslovováním, lze říci, že si šlape na jazyk, skáče nadhasně, běhá po zubech, chodí po mandlích. No to jsou možnosti. No, úsměvné nabídky, ale tady asi nebudu váhat a dám za A šlape na jazyk. Dejme možnost A. Máte 2000 korun. Třetí otázka za 3000. Jaký výraz se užívá místo termínu vážná hudba? Minulost, rock, pop nebo klasika? Tady bych řekl, že je to za D klasika. Dejme D. Opět správná odpověď. Máte 3000 korun. Čtvrtá otázka za 5000. Mezi vyjmenovaná slova po B nebo B nepatří bík, kobyla, babika, ruzině. Tak, tady zvolím za D ruzině. Dejme D ruzině. Bylo to snadné, vy máte 5000 korun. Slovo ruzině patří pochopitelně mezi vyjmenovaná slova poz. A je tady první záchytný bod, pátá otázka za 10 000 korun, která zní: který z následujících českých režisérů se narodil nejdříve? Oldřich Lipský, Karel Zeman, Zdeněk Syrový, Karel Lamač. Tak tady mám teda svůj tip, ale nejsem si úplně jistý, proto bych rád poprosil nápovědu publika. Samozřejmě, tuhle možnost máte. Zeptáme se ještě publika. Zopakuji otázku. Který z následujících českých režisérů se narodil nejdříve? Za A Oldřich Lipský, za B Karel Zeman, za C Zdeněk Syrový nebo za D Karel Lamač? Hlasujte prosím teď. ...67% publika si myslí, že by to měl být Karel Lamač. To je poměrně přesvědčivé. Těch 67% budete souhlasit? Je přesvědčivé, já jsem si to myslel taky, takže budu souhlasit s publikem a dám za D Karel Lamač. Dejme D, Karel Lamač. Je to tak, máte 10 000 korun. Oldřich Lipský se narodil v roce 1924, Karel Zeman v roce 1910, Zdeněk Syrový v roce 1932 a Karel Lamač v roce 1897. První záchytný bod je za vámi. Jste rád? Samozřejmě, že jsem rád. Si cíle kladu postupné, takže teď další cíle 20 000 nemám žádný. Když bych skončil na 3000, tak by to byl taky splněný cíl. Vážně? Ono se to nevyplácí, to lze asi ve sportu, že klást si nějaké cíle, tam je to i nutnost, ale jednostní soutěž je taková, prostě soutěž, že prostě může přijít ošidná otázka, zdánlivě jasná a skončí to katastrofou. Jaké je vaše duševní rozpoložení v této chvíli? No, jako asi všem soutěžícím, kteří na tomto se ulevilo.
seděli a po zvládnutí nějakého záchytného bodu se jim uleví teda. Dobrá. No tak pojďme na tu otázku šestou za 20 tisíc. Uvidíme, jestli vám to půjde jako do posud. Šestá otázka. Velká solná poušť leží v Íránu, v Iráku, v Pákistánu, v Afghánistánu. Tak tady asi mám teda svůj tip, ale nejsem si úplně jistý, proto zvolím nápovědu, poprosím o nápovědu 50 na 50. Dobrá, dejme 50 na 50. Zůstaly možnosti A, Iránu, a B, Iráku. No, tak za této situace zvolím možnost A v Iránu. Dejme možnost A v Iránu. Daštekevír. Tak se ta poušť nazývá v tom původním jazyce. Leží jihovýchodně od města jménem Teherán. Její rozloha je 20 000 km čtverečných a je to pochopitelně v Iránu. Máte 20 000. Sedmá otázka za 40 tisíc. Máte ještě jednu nápovědu, a sice přítele na telefonu. Hrdinská píseň Beowulf patří do které národní literatury? Francouzské, německé, dánské nebo anglické? Tak to se přiznám, že tento název slyším poprvé. Asi se u nás, nebo za mých mladých let, zpívaly jiné hrdinské písně. Jsme se učili, ale zřejmě využiju poslední nápovědu přítele na telefonu, akorát teď nevím, komu bych zavolal. Dobře si to rozmyslete, máte pochopitelně čas. Máme příteli na telefonu panu Petru Kolárikovi. Kolárikovi? Kolárikovi. Dobře, zavolejme Petru Kolárikovi. Ano, prosím. Dobrý večer, Martin Price, soutěžní hra Chcete být milionářem. Mluvím s panem Kolárikem. Ano, mluvíte, dobrý večer. Dobrý večer, to jsem rád. Pane Koláriku, znáte pana Mlejnka? Ano, znám. To je také dobře. On je totiž ve finále naší hry dnes večer a stojí před otázkou sedmou za 40 tisíc. A neví si rady, doufá, že vy byste mu mohl pomoci. Budete tak laskav? Ano, budu, určitě. Pokuste se o to. On vám za chviličku tu otázku přečte a já jen doplňuji, že na to zadání zodpovězení máte 30 vteřin, takže neváhejte. Teď už mluví pan Mlejnek. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Kolárik, hrdinská píseň Beowulf patří do které národní literatury? Za A francouzské, za B německé, za C dánské, za D anglické. No, zvolte Dčko, anglické. Anglická. Beowulf anglické teda, jo? Ano. Dobře, děkuju. Naschle. No, tak mně nezbývá nic jiného, než teda
zvolit za D anglické, protože já skutečně nevím a slyšel jsem. Tak můžete nesouhlasit samozřejmě, to je ještě další možnost. Můžu nesouhlasit samozřejmě, ale v tuto chvíli ještě ten pád na těch 10 000 by nebyl takovej, takže budu souhlasit s nápovědou po telefonu, dám, zvolte za D anglické. Dejme možnost D anglické. Nejstarší epos středověkých evropských kultur, to je. Je její nebo jeho vznik se klade do 8. století a vypráví o činech válečníka, který se stane králem. A epos, nebo ten hrdinský epos, nebo ta hrdinská píseň o Beowulfovi nemůže patřit do žádné jiné literatury než anglické. Máte 40 000 korun. Teď jsem zaregistroval překvapení ve vašich očích. Přišel závěr, což znamená, že my se uvidíme spolu příště. Budete pokračovat otázkou 8 za 80 000. Nebudete mít už žádnou nápovědu. Takže to bude pouze na vás. Uvidíme, jak se vám povede. Já se na vás budu těšit. Děkuji, děkuji vám, děkuji publiku tady v sále. Zůstaňte to chvilku u mě, já se rozloučím s diváky. Opět jsme se dostali až na konec a tak nezbývá, než se rozloučit. Nicméně já se už teď těším na další setkání s vámi, s novými soutěžícími. Jestliže se mezi ně chcete zařadit, zavolejte na známé telefonní číslo 906 5900 a internetové stránky www.10milionů.cz. Nech vám slouží jako inspirace. Každopádně příště, ať už tady nebo prostřednictvím televizních obrazovek, se těším. Na shledanou.